Dámy a pánové, vítejte na 8. ročníku tlesu neziskových organizací Chrudimské Benátky. Jsme moc rádi, že jste přišli sem k nám do nádherného Fibichova sálu, který, jak jste si všimli, je letos vyzdoben opravdu, opravdu benátským stylem, tím pouličním karnevalem, a doufáme, že se vám to takto bude líbit. Co nás dneska všechno čeká? Hned na začátku samozřejmě oficiálně zahájíme tento ples, protože už všichni, kteří s námi budou zahajovat, jsou zde. Já potom pozvu i spolupořadatele, abyste viděli, kdo za to může. A potom vám řeknu všechno, co je potřeba, abyste věděli o dnešním plesu. Děkuji. Ještě než uděláme to oficiální zahájení, tak já bych chtěl vás všechny poprosit o velký potles pro základní uměleckou školu Jana Nepomuka Filcíka z Chrasti. Takže poprosím velký potles. Děkuji. Oni nám tady hráli jak přímo tady na Fibichově sále, tak dole před muzeem, když jste přicházeli. Věřím, že se vám ten příchod líbil. A ti druzí účinkující byla Alterna Show z Pardubic, takže poprosím ještě pro ně velký potles. A přesně to na vás čeká celý večer. Ne, že bychom chtěli uspíšit čarodějnice, to určitě ne, ale chceme vám dopřát ten nejlepší zážitek tady na tom nádherném sále. A teď už pojďme pomalu na to oficiální zahájení, protože záštitu nad dnešním plesem převzal Pavel Šotola, radní Pardubického kraje. Prosím, potles. Pojďte rovnou ke mně, výborně. František Pilný, starosta města Chrudim. A do třetice Aleš Lumáš, radní města Chrudim. Pojďte výši na střed, nebojte se mě. Tito pánové nám oficiálně zahájí dnešní chrudimské Benátky po 8. Já poprosím Šotolu. Tak krásný večer, milé dámy, vážení pánové, milí přátelé. Já musím říct, že jsem úplně nadšený z formátu letošního ročníku, hospodáročníku plesu neziskových organizací tady v Chrudimi. Protože ještě než člověk vešel do muzea, jsem dosáhl, tak už se bavil. A já to považuji za takový fakt jako vrchol a potvrzení velmi skvělé spolupráce, která tady je mezi odborem sociálních věcí, potažmo městem, a neziskovými organizacemi, ať z oblasti sociálních služeb, zdravotnictví a další, protože to, co tady vlastně funguje velmi dobře, je fakt mnohdy nenapodobitelné. Bylo by fajn, kdyby to takhle mohlo fungovat i v jiných místech Pardubického kraje. Já si myslím, že tady ta spolupráce, která tady je naprosto jedinečná, a tak jsem si říkal, když jsem sem přicházel, že vlastně tak vrcholem té spolupráce jako třešničko na dobu tento ples, aby tu třešničku ještě fakt jako šperkujete. To se mi strašně líbí. A chtěl bych vám teda popřát, aby ta spolupráce, která tady je, kterou jsem měl možnost několikrát poznat v průběhu roku, protože jsem v kontaktu, jak jsem s samotným městem, tak i s neziskovými organizacemi, tak bych vám chtěl popřát, aby ta spolupráce se dále rozvíjela na bázi partnerství a důvěry, tak jak tomu je doposud. A především bych chtěl taky popřát, abyste si ten dnešní ples užili. A já věřím, že si užijete, protože to, co už proběhlo před samotným začátkem, stojí za to, když si že spousta věcí nás ještě čeká. Takže dobře se bavte a hezkou závodu přeji. Moc děkujeme, velký potles. Další zájem od pana Nováře, takže prosím.
Dobrý den všemi ode mě. Já vám děkuji panu Šotu. Taky mi těla byla tak krásná výzdová, ale je to rok trochu lepší. Vidím zde spoustu známých tváří. S mnohými z vás jsme se potkali minulý týden. Připomenu, bylo tady setkání s naší poslední Olgou Viktorovou, místopředsedkyní sněmovny. My jsme vyzvali zástupce z neziskových organizací spolupracující s městem, aby jsme se potkali, slyšel jsem nás asi 40 a bylo to velmi příjemné setkání, tak děkuji za to. Ale to, co tam padlo a čím mě Olga vyrazila, je, že i v Praze mají za to, že to v půjdě mi funguje dobře ohledně sociálních věcí, že jsme dávali mnohdy na příklad a možná to tady ani v půjdě mi nevíme. To samozřejmě není zásluha jen nás, současné generace, to spíš jenom i minulé politické generace, ale hlavně vedoucí tady odboru Radky a taky všech vás, zástupců neziskovek, kteří na tom spolupracujete. Takže za to velké díky z mé strany, ví se o tom, že to v půjdě mi funguje a díky za to. Hezký večer. Děkujeme. Výborně. A tečku bude mít starosta František Pilný. Prosím. Dobrý večer ode mě, vážené dámy, vážení pánové. Slyšeli jste od pana radního Pavla Šotoly, krajského radního, vedoucího města Chudima Aleše Mlynáře, jak se jim tady líbí, jak je to hezké. Já už jsem to říkal minule, možná předminule. Tak prosím vás, všichni se dobře bavte, proto tady dneska jsme. Užijte si to, co vám tady líbí. Mám vždycky velmi pozitivní oblast, že ten sál je nádherný. Nejenom tou výzdobou, kterou musím říct, ale opravdu velmi dobře, ale tím, jak ho naši předkové na začátku 20. století ustavili. Ale chtěl bych možná ještě v tuto chvíli poděkovat všem organizátorům, to, co pánové neřekli. Není to jenom městský úřad Chudim, neziskové organizace, ale i ziskové organizace, abych to, promiňte, tak to řekl a rozlišil, nebo na spolupořádání PESu se podílí i dva podnikatelé, takže já děkuju úplně všem. A možná i to, co jsme tady slyšeli od mých předřečníků, jak ta spolupráce skvěle funguje, tak ona funguje napříč tím podnikatelským sektorem. Takže vám, organizátorům, všem děkuju. Nebudu nikoho raději konkrétně jmenovat, abych někoho nezapomněl, taková ta běžná disciplína. Vy všichni tady v sále se dobře bavte, dobře si to užijte a jenom abyste věděli, jak dobře funguje náš odbor sociálních věcí, tak tamhle se točí v koutku paní vedoucí, paní Radka Pokovracká a poslední půl rok probíhal personální audit na našem městském úřadě a odbor sociálních věcí z toho vyšel, takže funguje dobře, že nebudou žádné úpravy. Takže ještě jednou se bavte, hezký večer. Děkujeme. Pánové, děkujeme, můžete se posadit, děkujeme za oficiální zahájení dnešního plesu a protože toho potlesku ještě je málo, tak navážu na pana starostu a pozvu všechny spolupořadatele, kteří to mají dneska na svědomí. Takže prosím, odbor sociálních věcí městského úřadu Chrudim, pojďte ke mně. Velký potlesk určitě. Centrum. Starocino, kde pak ho máme? Výborně, už se nám někdo snad blíží. Centrum sociálních služeb a pomoci Chrudim. Dobrý večer, paní ředitelko. Český Červený kříž. Pojďte k nám. Chrudimská beseda. Já v jednom. K nám na pohodu. Výborně. Lůžkové a sociální centrum pro seniory. Odkud se nám přiřítí? Výborně, přímo středem parketu. Péče o duševní zdraví. To možná budeme všichni jednou potřebovat. Tak pojďte k nám. Sociální podnik města Chrudim. Dobrý večer. Sobré. Výborně. Střední škola zdravotnická a sociální. Máme tady zástupce? Možná ne, ale ty krásné slečny s tou šerpou, to bude sociální škola zdravotnická. Tak pojďte klidně k nám. Šance pro tebe. Kde pak máme?
přišel a budeme moc rádi, když se budete dobře bavit a bude se vám hodně líbit. Takže poprosím obrovský potlesk pro všechny spolupořadatele. Letáky, co všechno ve velké tombole
ale samozřejmě i v malé kontrole je přes 300 cen, takže se máte na co těšit. A já jenom připomenu několik dárců, kteří dali velice hodné ceny, takže dobře poslouchejte. Několik cen v malé tombole je od firmy Bush, což je nápaditá módní značka s Chrudimi. Je to česká módní značka, takže určitě si nenechte ujít možnost vyhrát kabelku, peněženku a další věci. Další dárce do tomboly nebo sponzorem je Interpharma S.R.O. a také S.R.S. Chákovo S.R.O. ještě několikrát připomenu. No a v tuto chvíli jsme to podstatné sdělili a parket, který byl dosud prázdný, doufám, že se velice rychle zaplní a já poprosím taneční a dechový orchestr Základní umělecké školy v Chrudimi, aby se ujal toho úvodu a vylákal vás na parket. Takže pro tuto chvíli krásný večer a dobře se bavte.